Takže čus lidi, já jsem Tom a vítám vás u dnešního smutného videa. Dámy a pánové, dneska vás vítám tady s Game Minem u posledního videa z Clash of Clans. Dámy a pánové, já jsem se rozhodl ukončit Clash of Clans, protože prostě trvá to, je to jako trvá to natočit, trvá to uspořádat, trvá to hrozně moc prostě času a já si to smažu. Videa budou o něco delší a taky by měl dneska ještě vyjít naše milé PvPčko, které už pěkně dlouho slibuju. Takže milovníci Clash of Clans, bohužel tady končím s Clashkem a toto je prostě takový smutný video, kde bych se chtěl zároveň omluvit, že s tím končím a zároveň prostě vám to říct. Jako doufám, že mě chápete, já prostě, no videa budou, jak říkám, podstatně delší. Budou trvat tak možná 15 minut, když to půjde dobře. A omlouvám se vážně moc. Taky vám ukážu změny, co jsem tady udělal. Tady se nám vylepšuje barák na level 6. A goldmine na level 6. Takže jo. Já se s vámi tady loučím. Doufám, že se vám tahle série líbila. Tady pozdraví můj dobrý kamarád do videa, Jeníčkoman neboli Montík, takže... Nazdar lidi. Tak, tady se mi vybila baterka, úžasný, fakt mi přeje štěstí. No jo, tady se s vámi u této série končím, pokud se vám líbilo, na všechny videa dejte like, rozhodně se na ně podívejte, stojí to za to. Tak jo, takže čau lidi, čus.